Hej, prostě to zvířátko, jestli ho třeba zneškodí nebo rozpíjí. Budem si s tím víc hrát Orpheus, já na to trošku kašlu, je to špatně, no. Tohle bych třeba na PlayStationu nechtěl hrát. Chlad. Teď nevím, kde mám sundat ten druhý. Tady je. Už jdeme palce, dělám svůj první guláš v multifunkčním hrnci. To zní skvěle. Tak ať to jde. Tak ať čau čau. Takhle, jestli si to čítal, tak to určitě bude pravda. Takže zaútočit. Jde to. Tak více recenzí, takže se asi ano, určitě. Ještě by to šlo taky vyzkoušet po svý ose a zjistit, jestli to je dobrý nebo ne, ale to je moc práce. Ale probíhat poslední kontrola a za 13 minut budeme ready s prvním videjkem. Děkuju moc. Tak, jdeme na to. Už taky nejde. Cool. Je to fakt super zábavný. Chápu, Stankeči, tak v tom případě to máme úplně jinak. Jestli se mám rozhodnout mezi Ubisoftem, který podle tebe dělá špatné hry, což je úplně v pohodě, anebo pro čínskou firmu, která mučí tisíce, desetitisíce lidí a vyhleděla jich docela hafec a podobně, tak to máme jinak. To se můžeme v pohodě shodnout. Z toho důvodu já jsem ani nestreamoval tuhle hru. Šroubovák do doktora Hu, ano. To edemikání funguje, to se někdo ptal a ono to je fakt, tak si myslím, že to není z toho zřejmý. Je to rytmická hra, vždycky, když je nahoře to, dělá to zvuk a zároveň to bliká a ty se snažíš vlastně tím vždycky trefit do toho. Henda píše, víte, jak poznáte, že je Lace už opravdu slavný youtuber? Jak? Povídej. Co z mě dělá prdel, nebojte se. Že pro mě jde finančák. Jo. Můj paušální daní. To si užije. A tak to my, co nemáme rytmus, by měl problém. Já už jsem teď taky měl problém. A to hraju na bicí, reálně. Je tam Marta arkádový automat. Ano, já ho chci taky pak vyzkoušet. Je to normálně arkádová hra, kterou můžeš hrát, kapíku. Asi už nemusíme taká přikrčená, že? A tamhle ještě něco je. Mhm.
To bude asi hrát taky fakt pomalu. Jo. Pozdě. Jestli na tom automatu nejde hrát TIE Fighter, tak nuda. No, nemůžeš mít všechno. Jak se vám to zatím pozdává, čete? Upřímnost. Nic moc, dobrý, fajn. A vás aspoň moje pojetí. Bych věděl. Tak já myslím, že to je vše. Jdeme to. Oh no, this system has an alarm. Ah, the file's just a spotchka recipe. Did I get played? Fine, I'll make this worth my while. OK, tak jsme právě ukradli recept na chlast, bomba. Taky zajímá ten open world potom, tak chvilku se tam dostanu Orfeusy. Docela se bavím, sám bych si to nezahrál, a to není typ, který by mě bavil, ale nasledování toho pohodička, tak super. To se dost divím, že si ti to líbí, kdyby a nejseš smrtné Star Wars fanda. Já asi kdyby nebyl Star Wars fanda, tak asi možná ani nevyzkouším, možná i vyzkouším, ale nebude mě tolik bavit. Vistuler, čau. Nevíš, proč děláme, co děláme, to za chvilku bude. Encrypted file. Právě jsem dorazil můj rolka Moško Vajda, který úplně mimo veškeré naše komunity. Včera jsem ho pozval na subato a on mi odpověděl, ha, tak tenhle kanál jsem už na YouTube viděl. Jo, na YouTube má skvělý dosah. Některé ty videa třeba jako vidělo 100 000 lidí, že jo, což na Českou republiku je pecka. A jakoby postupně pomaličku to furt jde vejš, takže paráda. A proto ti tady zdravil, chápu, tak Kovajdo, zdravím tě ještě jednou. Jak se to zatím líbí? To moc, jako docela dost, pár věcí tady nefunguje, ale budu dneska dělat 6 večer tady před váma, protože mám subaton, tak budu dělat nějaký video prvních dojmů. Já neviděl jediný Star Wars film a přijde mi to v pohodě. Oh, tak cool. Doporučuji Andor, no, ale to není taky typický Star Wars. Za mě je to pro Star Wars fandu super zážitek, dostává to zbytečný hit. Ano, má to mouchy, ale rozhodně to není takový průšvih, jak to já si taky myslím. Spíš mě děsí dnešní doba upřímně v tom, jak... Jak hrozně jednoduchý... Oh shit! Jak hrozně jednoduchý je cesta součástí nějaký jako tendenčního jako hejtu. Cancel culture, ale her. Anonymní dárce dal třetí úroveň předplatného Kovajdovi. Děkuju. A tě našel na YouTube dřív než na Twitchi, tak parada, Varone, to mám radost. Tak jdem. Hop. OK. Hop. Myslím, že tohle je tady. Takže hop. Já potřebuji tohle teď udělat. A tady mám pak pokusy, který spouští alarm asi. Delete last glyph. Jo, dobrý, nic. Jasně. Takže už vím, jak to je, protože to je takhle a takhle. Zajímá pak, co jsou ty červený ještě. Je to strašně děsivý, jakoby jak moc rychle se nechají ovlivnit. I v tom dobrým, i v tom špatným. Ale poslední dobou mám pocit, že hodně v tom špatným. Jo, jakože... Ne v tom dobrém moc, jako. To mi víc hromadního hejtu, než hromadního hypu. No tak jdem. Co dělám blbě? Jsem to unlocknul. Jo, takhle. Hello there. If I couldn't secure a channel, I'd be long dead. General Kenobi! I'll call me Tislak. Well, Tislak, I'm old-fashioned. If I'm going to stab a friend in the back, I'd like to meet the person handing me the knife. Of course, Governor. Okay. Oh, and there's the alarm. Well, at least we got something. Děkuji vám moc krát za follow. Orfeusy a Metal Probe. Díky. Tamhle vidím novou gunu. Ne.
Woo, yes. Let's go. They've locked down the elevator. Okay. We can climb. A zase největší problém se množil otevírání Dragon's Dogma, kde si lidé vložně vymýšleli, aby mohli review bombit. No. Jako nebyla to zase tak mega hra, ale byla taková sedmičková z desíti asi, no, Neriene. Tak lidi to vidí demokraticky. Když budeme snášet na hru samý hovna, tak si Ubisoft chytí za hlavu a příště nám udělá takovou hru, jakou jsme si vysněli. Myslím si, že nefunguje, protože já si věřím, že spousta lidí to třeba jako hejtí a pak to hraje. Jako fakt. Já vím, že jsem divný, ale myslím si to. A myslím si, že jediný, jak můžete, jako pokud vás sere, jak to Ubisoft dělá, tak jediný, jak můžou lidi donutit Ubisoft to dělat jinak. Zrovna Ubisoft, není review bombing. Ubisoft je podle mě proti review bombingu totálně imunní. Ale prostě to nekupovat. Wow. Ne! Dobrý. To ne. To se mi nelíbí. To tam přeskočíme na druhou stranu. Dobrý. Může mít hore? Spolužák má teda každý den, ale stejně na tom má už 15 hodin. Next job will be better. Ne, to pro večer, to je přesně ono, o čem mluvím, no. To už pak člověk svěku musí prostě trošku vidět do huby, no. Čau trochu pochu. Taroňu, čáko, zdravím vás všechny. Já tím jakoby, je to, nechci říct, že nemám rád jako chytrý, artový, geniální jiný hry, jo, ale podle mě, jestli nějakou filmu nebo u seriálu, prostě občas mám čas na to, když chci v kině jako žrát popcorn a podívat se nějakou fakt píčovinu a trošku si vypít i koli, i když vím, že to je nezdravý jak svině. A občas prostě chci jít do světozoru a fakt prostě chci brečet u filmu, který mě úplně rozseká na hadry. Wow, díky moc za sub, to je můj první sub v životě, tak užívej Kovajdo, užívej, jak se ti tady líbí. Pajali, děkuju moc krát za 8měsíční resub. To tě pobavil na Indian TV, komentář pod recenzí, co píše, že to udělal Ubisoft a je z toho poznat komentář pod tím. Po prvních pár větách jsem poznal, kdo psal tento článek a je z toho poznat. To není hejt na Indiany či celkově novináře, ale prostě mě to pobavilo natolik, že musím sdílet. Jo. Nejlepší byl v tomhle Assassin's Creed Valhalla, kdy každý prskal, ale pak se ukázal prodeje. Ubisoft je prostě velká firma, která řeší finance, no, hlavně. Whoever triggered that alarm is inside. Seal the doors. Everything's locked down. Oh, you might just Pítečky. Kde máme tu gunu? Co oni přišel? Aha. Oh fuck. Je to asi vezmu? Nesmíš z toho štítu vyčuhovat, vole! To si taky vezmu. Princezno, děkuji moc za 37 měsíců. Díky. Jak to šlape kombinace 5600X a 4070, já mám 370, nebo ne, teda, ale nemyslím, nevím, to je jistě teď. Kaď se tady, Ty vole, tak to je skvělý, tady více rok gunů. Už mě zajímá, jestli jsou tady i těžký gany. Tak, jak se dostanu pryč, já zase si něco určitě mysnul zásadního. To na ně můžu schodit, že jo? Jo.
Zkoumám 47, tak asi to tak bude. Asi jo. Zatím v pohodě. Bál jsem se tady u té hry, protože ta by neměla být, jakoby, neměla by fungovat na max, ale dal jsem ji zatím na max a nemám pocit, že by to byl nějaký problém. Ještě pak chci zkusit ray tracing dneska odpoledne. No to má ještě blbnout, o čem už jakoby lidi z Ubisoftu ví, jo. Mě to psali dopředu, ale... Wow, watch your step, Nix. I got this. Takže mi teď třeba nenechá střílet, jakože jsem v high groundu a... I think we're good, Nix. Can't believe we pulled that off. No tak to určitě ne. Walker, how fast can you fix that ship? I know. You want to get off to Shara. But fuel injectors don't come cheap. You get paid? Maybe. You know anyone who'd buy proof that some pike is trying to overthrow Gorak? Gorak would. Just leave my name out of it this time. Dobrý den. They need support. If this is Crimson Dawn, Gorak will not be pleased. Nejsi obyvatel, takže si ti high ground nepočítá. Jo, takhle, to byl jeho speciální feat. Proto jsem tak flexil, že jo, v tom filmu, já chápu. Asi největší problém s tou animací obličejů, to je fakt pruser. Neveřekl bych pruser, ale není to dobrý, no. Tady doufám, že to fixnou. A dokonce si myslím, že ostatní obličeje nejsou problém, Darione. Já si myslím, že největší pruser jako je, pokud teda to takhle vnímáš, tak u tý Kay. Myslím, že NPCčka jsou víc v cyklu než ona. Tak, máme job done. Gorak's favorite spotchka recipes. Did I pass your client's test? Why don't you ask her yourself? Meet Valera of Crimson Dawn. You the one I was talking to before? You pulled it off. Guess I shouldn't be surprised. I heard you stole something much bigger than this. Jo, třeba podívej, tam má úplně v pohodě ten jako ksicht. Ten je víc... Someone's favorite ship. Polišť. Já jsem si to je fakt vlasama. I have no idea what you're talking about. Proč nám to jako přijde tak klanky? Because Zarek Best showed up with one of their best, asking a lot of questions. Yeesh. A death mark from Zarek Best. What did you tell them? Nothing. For now. You work for us again? It stays that way. To je vydírání. The pikes are on top here. And Crimson Dawn is making moves. OK, to, co jsme viděli, čete, tak jak pojedeme? My jsme totiž viděli, že jo, toho jednoho zrádce u pajků. Řekneme to Eléře, což jsou jedničky do chatu. A Crimson Dawn asi teda půjde vejš, jestli to správně chápu. A nebo si to necháme pro Goraka, který jsme před chvilkou viděli, a tím pádem půjdeme vejš u Pike Syndicate, což je dvojka.
hodně dvojek. Necháme si to pro Goraka, budeme čestní, jo? Dobře. Yeah, sure. No problem. Here, some fuel injectors for that ship you don't have. These should help you get off Toshara. So you know everything, huh? Just the things that are important to us. You'll be hearing from me soon, so try to stay alive. Oh, and one last thing. Yeah? Bram's leg is healing nicely. Thanks. You're in our world now, Kay. Keep sharp. Let's pay a visit to Gorak next. Takže Crimson je nahoře, máme full injektory, paráda a jdem za tím ocáskem. Hey, where do you think you're going? Ty vole, zase... I just want to talk to Gorak. Který furt čeká a pak je vždycky nasraná. Kam jdeš, ty jova? Tell me why I shouldn't have you thrown out of here. Because I have information you want. You're gonna be betrayed by a guy named Tislak Shar. I decrypted a holo of him talking to Governor Thornton. And where did you find that, may I ask? Ah, just laying around. Bold. I knew he was up to something. But none of my people could decrypt those messages. Seems you're not completely useless after all. Great. Thanks. Now get out! I will call you when I need you. Hey, ty vole. Baka, I got those fuel injectors. Time to go. That was fast. What's the rush? No rush. I just want to keep moving. Fine. Go see if he can find more work. Parts that she needs ain't cheap. Ugh. I'll talk to Danka. But it doesn't have to be perfect. Just make it work. Viděli jste, že tvilekové mohou používat ty ocasy na hlavě, aby například něco chytili a drželi? Jo, jo, jo. Těm ocasům se říká leku. S dvěma k. Dokonce tím i komunikují mezi sebou. A ostatní, co neumí tou řečí, tak jim nerozumí. Jestli jsem to tak u žen, ty leku jsou dokonce erotogenní zóna. Abych teda přidal pár lore bomb k tomu herbíku. My teď tady teda máme, bychom měli mít slevu a možná něco nového, tak se můžeme mrknout. Protože jsme teď s nima good, to by mohlo být zajímavý. U mužů ne, to není fér. Nejsem si tím jistý, tohle bych nechtěl kecat. Nejsem si jistý, jestli u mužů leku je taky erotogenní nebo ne. Scavenger, takže tady jsou různý, jasně. Tak fajn. New tricks, main quest, talk to Danka, hot cartel opportunity. OK, tak tady mám ještě halta. Tak jo, tady máme hafec toho, co dělat. Čete, já dám si chviličku pauzu, potřebuji si jenom odskočit, udělám si něco rychlého k obědu, si udělám nějaký jogurt s ovocem, ať mám hodně energie pro vás. A vrhneme se zpátky do hry s tím, že si ještě můžeme klidně pohodě pokecat a já vám tady můžu zase říct, co všechno pro vás mám dneska připraveného a co mám pro vás připraveného během celého subatonu, protože je omezený, ale do druhého. Tomáš Tevové dal suba leku a jogurt s ovocem je nový tajný kód pro kesadíu. No to je jogurt s ovocem a v tom je kesadíja. A čete, říkejte spousty náhodných jmen. Tomáš bude vyhledávat, jestli se jim dá dát sub a tím pádem ten subaton tady bude trvat určitě dlouho. Takže děkuji, že koukáte. Dejte si když tak taky pauzičku, kávičku a znáte to, ale určitě nikam neodcházejte, protože dneska pojedeme celý den. Tak zatím.